Jimmy! Jimmy, nestřílej, to jsem já, Os! Já vím. Malem si mě trefil. Nazdar. Nosíš dětský bačkurky? Vyplašil si mi slepice. Pane bože. Ne. Blani. Pane bože. Ne. Blani. S kým mluvíš? Konzuelo. Kseno. Stala se tragédie. Kde je to Blanka? Tohle je Blanka. Cože? Zabil si ji. Promiň. Vypadni. Vypadni, než se stane neštěstí. To se právě už stalo, proto jsem tady. Unesli Cynthii. Chudinka. Umřela tak mladá? To není možný. Pojmenoval jsi slepice?